Budeme pokračovat bodem 15. Práce komisí Rady města. Předkládá zastupitelé Lubo Žarazin, Jirka Terezané Hasilová, Petra Týmínka, Petra Týmínka, Nikolona Montáčová. Chcete k tomu? Ano, tak vám to jenom velmi stručně řeknu toto. Tento bod jsme předložili z jednoho jediného důvodu, a to proto, že existuje nějaký jednací řád komisí. Ten jednací řád by komise měly mít k dispozici a měly by se jim řídit, a oni se jimi neřídí, neřídí. Tak, proto jsme předložili tento návrh, a návrh spočívá v tom ve dvou bodech, a to jednak, že zastupitelstvo ukládá radě města, aby prověřila, zda komise byly seznámeny s jednacím řádem, zda vůbec vědí, jaké mají povinnosti, a druhý bod je, pokud tedy ty komise se schází, mají z toho nějaké zápisy, a ty zápisy doteďka nebyly na webu města, přestože by tam měly být, tak aby tam byly co nejrychleji doplněny. Prosím diskuzi. Tak já bych to doplnil, protože jsem členem, a dokonce jsem byl pověřen vedením komise, že školské sportovní a kulturní. V tomto roce jsme se řešili třikrát, čtvrtá schůzka byla zavržená z důvodu nepřítomnosti mé, a když jsem nepřítomný já, tak on byl se další schůzku nosová. Takže když jsem já pracovně zanecháním, tak pracovní skupina školská pracuje. Jako předtím, když nepracoval dva roky, kdy byl teda pověřen někdo jiný, jako neslával. Výstupy z toho jsou, zápisy mám, na web jsem je nedal, protože jsem nebyl k tomu pověřen, protože ty výstupy nejsou veřejné, protože jsou poradní skupinou Rady města. K tomu já jsem byla osobně přítomná, myslím, že v výzkušce, zkusí komise, ty nevím, kam byla poradní, zrovna do třetí, a padlo tam, že zápis uděláte a že v momentě bylo pořád, že to bylo zaslání, ty všechny zastupitelé. Já jsem o to i nejen přímo žádala, jestli by mohlo být zaslání, ty všechny zastupitelé. Tak já bych se zastupil zašlu, ale jako na web města jsem ho jako... Dobře, ale nebo to jenom, že už minimálně, jak jsem říkala, že tady existuje i konvenční válku, že to prostě není mezi zastupitelé zasíláno a mělo by to být podle jednacího řádu. Podle jednacího řádu je to ještě trošku jinak. Neměli bychom si to posílat mezi sebou jenom zastupitele, nebo respektive komise zastupitelů. Ale je to tak, v jednacím řádu je napsáno, že komise udělá zápis z jednání, následně rada města schválí a následně ho vyvěsí na web. Takže tam není nic o tom, že by to byl neveřejný materiál, který by se neměl dostupen. Pokud máme takovýhle jednací řád, pokud se komise nezmění, tak by se ten jednací řád měl dodržovat. Ty jednací řád je schválený zastupitelstvem. Jednací řád je pravděpodobně schválen komisema a následně rada. Už minulého volebního období. Jednací řád vypracoval pan Zajíc na základě jeho vypracovaného. Ne, to je starší. To je starší. Stejně tak, jak se to chcete upravit, tak ať rada města upraví jednací řády. Ale nicméně tady máme nějaký závazný materiál a ten se prostě dodržuje. Stejně tak je tam v tom jednacím řádu právě napsáno, že svolávání té komise dává předseda komise na vědomí všem zastupitelům. Takhle třeba já můžu ze svých zkušeností říct, že tak činí pouze se u finanční komise, do investiční komise a potom grantová, která se tam sešla dvakrát. A na podruhé už pan Peníšek to rozesílil, protože na prvé to teda taky nevěděl, neznal ten jednací řád, takže nedává na vědomí ostatní. A říkám to, že v posluchovi se tam musela jsem já i když jsem mě žádala opravdu. Tam s tím souhlasíte, pane Peníšek. A vy jste nahodili, že máte toho času počítačního provoz a že to bude možné, že to zešlete. Tak to omlouvám, že jsem vám to neposlal, už to vám. A já teda... Teď je to, omlouvám, že jsem vás nezval, či si vás to budu. Vy jste řekli, že jste se sešli už třikrát z toho, když byla první zkuska, tak jste nám ráda psala, že by měli to dostávat zastupitelé na vědomí, takže jste druhou pozvánku už poslal. Ne, zastupitelé jste se mnou mluvil a byla jsem požádána, jestli to můžu teda rozšířit dál. A o třetím letu teda to mě asi bylo.
jako zaslužit, tak to mám vědět, co tak myšlení. Protože máme tady jednací řád. Je schválený a my v podstatě bychom tady ten bod nemuseli vůbec předkládat, kdyby je to i proto, že členové té komise nejsou všichni zastupitelé, nemůžou být ani nebo nechtějí ani být, přesto mají právo být jako informovaní a oni mají právo se té komise zkoušky účastnit, jakožto pouze posluchači nebo paraníka, nemají právo hlasovat na tý zkuze. To znamená, že z toho důvodu by to měli dostávat na vědomí. Pakliže si jednací řád rada schválí jiný, kde to vypustí, že by to teda veškerý ostatní zastupitelé nedostávali na vědomí, je to věcí rady, ale samozřejmě to nebude vůbec ku prospěchu to, proč vůbec komise Není to věc, že by to mě, tam měl přitu veřejnost, jedná se to bude mohlo zastupitelé na tu zkoušku. Já se přiznám, že měl to osobně ani, že přítomnost zastupitelů třeba na té zkoušce není úplně jako dobrá. Máte tu zkušenost negativní? Ne, s váma ne, ale myslím si, že když by se nás tam sešlo třeba sedm jako určitý, tak že ten charakter té zkoušky jako vyzní jako jinak a vyzní jak. Já jsem to absolvoval jednou povinu pana Zajíce, ale protože se nás tam sešlo víc a ta zkouška vyplnula úplně jinak, než když jsme se sešli jakoby počtu menším a s tím člověkem jsme mohli probírat věci, které by před těma lidma ani jindy neřekl. A to si myslím, že by tam mělo rozumět. Pane Hekeši, my se nesnažíme jakoby upravit ty pravidla. Já rozumím, já jenom říkám svůj osobní názor. Myslím si, že pokud... Já jestli se na tom shodneme, tak to budu samozřejmě respektovat. A jestli to budeme chtít jakoby upravit, to je můj třeba názor, nebo můj třeba jako návrh, tak to je prostě můj osobní. Já si nemyslím, že dodržování toho, co je schváleno, že se nějak změnilo, jakoby změnila současná situace, že by tam začalo chodit víc zastupitelů. Jenom bychom se, no já už to nebudu víc rozhodovat, ale myslím, že to tady je odůvodnění a usnesení, že bych v podstatě jednoduchý. A já jsem to chtěl přidat, tak nemůžu komentovat minulý volební období, ale to, co se stihlo za ten rok, tak jediný vlastně, kdo o to projevil zájem, jste teda jednou já. Jako jednotní komise jako školství a jednou tam byl už hradině. Nikdo jiný ze zastupitelů, jakože to investiční komise posílá, neprojevil zájem, že by se tam tak obrovské množství chodilo. To je jedno, nebo si myslím, když tam pak mám někdo přijde s tím, třeba nepočítám. Dobře, nemůžete prosovat, to je dostajeno. Zastupitelstvo města ovládá radě města prověřit dodržování jednacího řádu komisí rady města. Že to zároveň vlastně no. To i to. Ještě jedno. Přečte to ještě vláda, jo. Prověřit dodržování jednacího řádu komisí.